Dobrý den, dámy a pánové, vítejte v novém roce 2019, moje jméno je Petr, tady vedle sebe mám Tomáše. Vítejte u našich edukačních videí pod značkou Červa Academy. Oba dva pracujeme pro společnost Červa, Cerva Group, správně. Jsme výrobci osobních ochranných pracovních prostředků. Co to je zjednodušení OPP, ale co si zatím představit, to jsem si tady udělal takovou malou výstavku na stole. Bavíme se o tom, jaké jsou rizika při práci a jak se na to efektivně proti těm rizikům chránit. Efektivně se chránit, ideálně vůbec nic nedělat, takže se nemusíte chránit. A pokud už musíte pracovat, tak tady máme produkty, které to splňují. Začínáme ochranou hlavy, ochranou sluchu, dechu, zraku, těla, rukou, nohou, prostě všechno, co potřebujete chránit, tak na to máme asi nějaký produkt. V našich videích, které točíme 2x měsíčně, se vám snažíme objasnit nějaké to riziko a na to nějaký speciální produkt. Teď abych se vrátil ještě do roku 2018. Měli jsme spousty témat, ale přizvali jsme si Tomáše. Tomáš je náš designer. Tomáš je hlavní přednost taková, že umí perfektně kreslit, strašně rychle, ale zároveň umí kreslit to, co je důležité, a to jsou pracovní oděvy. Takže umí připravit ten design tak, aby to vyhovovalo vám při práci, byli jste chráněni a ještě jste vypadali fakt jako cool. Takže to je Tomáše hlavní přednost. A s Tomášem jsme v minulém roce měli už 2 díly. První díl jsme se bavili o tom, jaké kalhoty si vzít na jakou práci, co je vhodné, jaká gramáž je vhodná, nízká, hrubá, prostě co si vybrat, pro jakou práci, jaký oděv. Pak jsme měli druhý díl a v druhém díle jsme se bavili, co si vzít na horní část těla, jestli si vzít bundu, vestu, mikinu, sovčelku, z hlediska, nebo takhle, v souvislosti s teplotou venkovní. Teď je venku docela zima, takže furt by to bylo aktuální téma, takže vy, co jste to neviděli, jak se koukněte, ve 2018, druhý díl s Tomášem. A teď máme třetí díl a třetí díl jsme pojali trošku jinak. Ve třetím díle jsme si řekli, že už nebudeme se bavit o oděvech, ale budeme se bavit o doplňkách. A teď o doplňkách, o jakých doplňkách? No, Tomáš si sebou vzal takový baťužek a v baťušku má připravený 4 produkty, o kterých bychom se pobavili. Takže Tomáši, vyndej ze svého baťušku, co to máš pro nás připraveno. To první, co by si měl vytáhnout, ti poradím, měl by to být pásek. Trošku tuším, co tam Tomáš má v baťušku. Měl by to být pásek. Hledám. Je tam pásek určitě. Mám? Máš? A ještě za něj mít kalhoty. Vyndám pásek. Máme tu kalhoty Knoxfield. Tak já bych u Tomáše se rovnou zeptal. Kalhoty Knoxfield jsme prezentovali v tom prvním díle. Přesně tak. A ty kalhoty Knoxfield měly jeden úplně super vychytávku. A to je pás. Přesně. My jsme tady u těch kalhot vytvořili pás, který díky technologickému zpracování vlastně pomáhá tomu, že ten pas je variabilní. A tady můžeme použít vlastně do těch kalhot pásek, ale zase, aby jsme nezničili vlastně tady tu variabilitu, tak i pásek je pružný. A na ten pásek můžu tahat další, jo? Můžeš tahat další. Takže máme flexibilní pásek. Přesně tak. Snad to bude vidět v tom videu, že je flexibilní, protože ten pas u těch Knoxfieldů se krásně natahuje. Jdete na oběd, najíte se hodně, ono se to upraví, ale když byste tam dali normální pásek, tak byste to zabili. Prostě by to nebylo flexibilní. Když tam dáte tenhle, který má navíc krásný logo naší společnosti, tak budete jako za hvězdy a ještě budete mít funkční pásek. Takže to máme první doplněk. Perfektní pásek s tím, že ten pásek nám poslouží i k tomu, aby jsme mohli připnout další vychytávku. My můžeme tady tyhle kapsy doplnit přídavnou kapsou na nářadí. A uděláme následně. Takže když máte nedostatek kapes, tak si tam prostě hodíte takovouhle, dost lidí říká létající kapsa, protože ona tak jako plandá, jak psí uši, takže si tam dáte takovouhle kapsičku a může se tam vložit jakýkoliv nástroje. Prostě někdo používá tužku, někdo používá telefon, někdo používá kladivo. Takže si tam prostě strčíte různé nástroje a můžete to použít na všechny typy kalhot. Můžete to mít na šortky, na 3/4, na kalhoty do pasu. Takže teď Tomáš to nainstaloval, takže přesně vám ukáže, jak je to strašně jednoduché to nainstalovat a zároveň, když je chcete, tak si je tam dáte, když je nepotřebujete, tak si je prostě sundáte. Je to určitá možnost, jak rozšířit funkce jakýchkoliv kalhot. I těch superových s perfektním pasem, i těch, co jsou úplně takový jako nudný, tak můžou být o tu kapsičku lepší. Já jsem tam ten pásek dal obráceně.
To nevadí, to se vystříhne. Ne, přesně tak. Ale to se upraví. Jenom ukážu, že v podstatě stále s tím, i když tam do toho vložíme ten pásek, tak pořád je ta flexibilita. Tu flexibilitu toho pasu a těch kalhot. Super. U těch kalhot toto Tomáš vytáhne další, třetí vychytávku ze svého balíčku, baťušku. Tak je to, že vlastně, když člověk potřebuje pracovat na kolenou, při jakýkoliv činnosti, měli jsme tu hodinový manžely, měli jsme tu dlaždiče, takže je to jedno, tak máme dvě možnosti, jak si ty kolena chránit. První možnost, všechny kalhoty, nebo většina kalhot, které děláme, tak tady dole v té ochraně kolen, nebo v tom zpevnění kolen, můžeme vsunout nákoleník. Vám řeknu takovou vsuvku, nikdy bych to tam nestykal ve videu, protože se vždycky stane, že se vám něco zasekne, nebo že pásek dáte obráceně. Ale Tomáš to tam chce, tak to asi ví, jak se to dělá, takže vám ukáže, jak se tam správně dává. Teď vlastně v podstatě můžeme klečet, neodlačíme si kolena, protože tam máme nákoleník. A ještě zmíním, Tomáš tam vydizajnoval správně do téhletý oblasti. Vy tam strčíte ten nákoleník, tu výstuhu, a teď tady zvenku máte Oxford polyester. Ten Oxford polyester má obrovskou odolnost vůči oděru, takže vůbec nic se nestane, když na tom budete klečet, ten materiál to vydrží. Je velmi pevný, takže to je jenom pro doplnění. A pokud byste teda nechtěli použít takhle ten interní nákoleník, tu výstuhu na to kolena, tak se vám nabízí využít externí vychytávku, externí nákoleník. A to musím říct, že je taková fajnovka pro fajnšmekry. To je nákoleník, který je od značky Fento. Je to nizozemská značka, která se právě odlišila od jakýkoliv konkurence tím, že vyvinuli speciální nákoleník, kde ten nákoleník používáte na oblečení a ta hlavní její vychytávka. Je to neskutečně ergonomická pomůcka. Ten člověk, co to vyvíjel, tak je mimo jiné ortoped a snažil se vyvinout ten nákoleník tak, aby se vám rozložila ta váha vašeho těla nejenom na to koleno, kde to normálně tlačí, ale i na tu holeň. Takže tady vidíte, v tom nákloníku je to vidět, tady je změkčená část a zároveň i tady máte změkčenou část. Takže když to použijete na to svoje koleno, tak se vám váha rozloží jak na koleno, tak na tu holeňovou kost. Takže je to neskutečně příjemná věc. Mrkněte na stránky, dozvíte se tam víc informací a to je vlastně ta čtvrtá vychytávka. Můžete použít na jakékoliv kalhoty, samozřejmě jenom na kalhoty od červy vám to bude perfektně sedět, na ty ostatní to moc nesedí. Ale mně to není hezký. Takže to jsou 4 vychytávky. No a potom mám dotaz, jestli jako chystáš nějakou jinou vychytávku, něco nového, co se nemáme v sortimentu. Proto tady mám s sebou ten batoh, nemám to tady jen tak, ale my pro rok 2019 a nadcházející sezónu vyvíjíme nové kolekce. A jedna kolekce bude úplně special, perfektní, nádherná a ta kolekce bude doplněna o spoustu doplňků, kde budou rukavice, boty, čepice a vyvíjíme i batoh nebo zavazadlo, který se dá použít na nářadí. Tady tohle je jenom vzorek, aby jsme odzkoušeli velikost a tvar, protože jinak samozřejmě bude daleko hezčí a bude úplně skvělý. Bude daleko hezčí. Tak. No každopádně nebude to obyčejný batoh, kde si strčíte dokumenty, ale bude to batoh pro práci. Takže si tam strčíte ty svoje doplňky, svoje OPP, všechno to tam naházíte, hodíte tam kladiva, pily a všechno, co potřebujete pro práci a bude vám to perfektně držet a bude to doplňovat celý ten váš outfit. Tak. Takže v tuhletu chvíli já děkuji Tomášovi za perfektní 3 díly. Myslím si, že pokud bude z vaší strany zájem, a já vím, že bude, tak to určitě s Tomášem zopakujeme, protože on toho má daleko víc co říct. Akorát on mluví i jazykem, kterému byste nerozuměli, takže to dáme potom pro fajnšmekry a pro experty. No a pro příště už máme připraveno spousty témat a budeme pravidelní. To znamená, že si dáváme takový závazek, tím, že to řekneme ve videu, tak to pak budeme dělat pravidelně. Každý měsíc 2krát. Každý měsíc 2krát se mnou, možná s Tomášem, nebo se mnou a zase s někým jiným, aby to bylo trošku živější, takže se máte se na co těšit. Nastávající sezóna, spoustu nových produktů, jak v oděvech, tak v ochraně hlavy. Bude to bomba, takže se těšte a hlavně všechno nejlepší do nového roku a žádný úrazy, prosím. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.